Dobré odpoledne, dámy a pánové. Je mojí ctí účastnit se akce, kterou vede vlastně člověk, který je ambiciózní, protože on se tady nepřiznal. On říká teď o nějakých 6,5%, ale já pevně věřím, že přísaha dostane mnohem víc. Kolik by bylo asi dobře? A na mě je teď, abych řekl, proč by se to mělo stát. Bohužel nebudu asi tak dobrý jako Nikole přede mnou, ale jistě to, co udělám, tak je zvednu tu titulní stránku ekonomické části. A tam je napsáno, pracovitost se musí vyplatit. A to přesně nám Nikol předvedla. Ona jasně říkala, že přestože má problémy, ona pracuje. A uvědomme si, kolik máme v České republice lidí, kteří jsou, jak bych to řekl napřímo, dobře živení a co? Nepracují. A to se nám co? Nelíbí. Chceme-li mít dost peněz pro ty, kteří opravdu potřebují pomoc, musíme se nad tím zamyslet. A nyní si dovolím takovou krátkou jenom odbočku do makroekonomie, ale opravdu kratěučkou. Všude se vykládá, co všechno bychom měli dělat. Všichni vám budou povídat spoustu čísel, spoustu věcí. O tom to není. Je to o tom normálním, rozumném přístupu k životu. Musíme si vždycky uvědomit, že můžeme utratit jenom tolik, kolik máme, a když utratíme víc, tak se to jednou negativně projeví. Minimálně na tom, že platíme úroky. Nikdo si nechce připustit, že jestliže zaplatíme jenom na úrocích na státní dluh třeba 50 miliard korun, tak ono je to 20 tisíc na jednoho důchodce. A budeme říkat, že 300 korun na důchodce je hodně nebo málo, zvyšovat důchody hodně nebo málo, že je špatně nebo dobře, a přitom jinde prostě vypustíme desítky miliard a tváříme si, že to je skvělé. Ne, takový přístup přísaha nemá. Cílem přísahy a cílem toho, tak jak je postaven program, je vyslechnout si a to, co trápí občany a podnikatele, spojit to s tou obecnou ekonomickou teorií a z toho udělat ten jediný správný program. Ten program je o tom, že nejde vybírat více od občanů, nejde vybírat více ani od podnikatelských subjektů, jenom tím, že jim zvedneme daně, že jim zvedneme procentní sazbu. To je ten nejhorší přístup, protože vlastně potrestáme ty, kteří pracují, kteří mají tu ekonomickou aktivitu a kteří něco tvoří. A když je hodně naštvete, tak vám utečou. Dovolím si připomenout, a to pak bude na zasmání, kdysi jednoho nejmenovaného ministra financí. Oni se ho zeptali, co to je Lafferova křivka. A pan ministr financí, omlouvá ho možná to, že to byl magister, že to nebyl ekonom, což je většinou škoda v České republice, tak on to chudák nevěděl. Takže pane ministře bývalý, Lafferova křivka znamená, že od určitého okamžiku, když zvedáte procentní sazbu, tak vyberete čím dál tím méně, protože všichni se budou snažit těm daním vyhýbat. A tohle je cesta, kterou my co? My ji nechceme. My chceme... My chceme, aby to zdanění bylo férové. To znamená ne to, že někdo vyhýbá se daním, tak zvedneme těm ostatním, abychom vybrali méně. Ne, to je špatný přístup. My musíme hledat, kde ty daně jsou, kde by měly být a férově zdanit všechny stejným způsobem. A to nejenom české subjekty, ale jedna z toho jsou i ty nadnárodní korporace. Technologické korporace. Jestliže v České republice český podnik, a jedno jestli je prvotním vlastníkem Čech nebo cizinec, jestliže zaplatí za tu reklamu, on zároveň si o to snižuje daňový základ. Zisk, který má ta technologická společnost, přeci nemůže skončit v nějakém cizím státním rozpočtu.
To, co se vytvořilo u nás, chceme, aby taky se u nás spotřebovalo a aby se to u nás zdanilo a ty příjmy jsme z toho měli i my. Nejenom někdo výběrově v rámci světa. A je úplně jedno, jestli to bude Irsko, anebo to bude jiný offshore stát. My to prostě chceme. Co vlastně chceme? Chceme to nejjednodušší. Můžeme to vykládat, jak chceme. My se chceme mít lépe. A my se chceme mít lépe, než kdo. My se chceme, nechceme mít tak dobře, jako se má Evropská unie. To je špatně. To my nechceme. My se chceme mít tak dobře, jako naši nejbližší sousedé, což je Německo a Rakousko. Protože jestliže se budeme porovnávat, co se týče ekonomiky, s průměrem Evropské unie, no tak tam už pomalu jsme. Ale to přeci nemůže být náš cíl, protože to je číslo, které je strašně iluzorní. Věřte vždy tomu, co si sami ověříte. Churchill to řekl jasně, věřím jenom té statistice, kterou jsem si sfalšoval sám. A tohle je úplně to samé. Jestliže vám někdo v České republice říká, že jsme se dostali na 94% Evropské unie, tak už vám zapomněl říct, že ten průměr se snížil poté, co byl přijatý Balkán. Nebo státy z Balkánu. Ten průměr se dramaticky snížil poté, co odešla Velká Británie. Velice silný stát, výrazně vyspělejší. A jestliže vám odejde takovýto stát, tak ten průměr se celkově sníží. Ale to je přeci to, co my nechceme. My se chceme mít podobně jako ty nejvyspělejší, nikoliv jako jenom nějaký průměr. Protože my říkáme, jestliže chceme něco, tak my nechceme se srovnávat s tím posledním hráčem na golfovém greenu. My se chceme srovnávat s někým, jako byl Tiger Woods. To byl jeden z nejlepších golfistů a to prostě musí být cíl přísahy, aby těchto výsledků docílila. A to je to, že 6%, no, to je fakt strašně málo, my chceme 10. Na to, abychom se v českém státě měli dobře, tak jak jsem říkal, my nepotřebujeme více zdaňovat, dávat vyšší sazbu. My bychom měli spíš se podívat, za co to utrácíme, za co ty peníze vyhazujeme. Protože já strašně budu rád a klidně na to přispěju ještě solo, když někdo opravdu nutně potřebuje, tak mu pomůžeme. Ale proč pomáhat těm, kteří to nepotřebují? Vrchol všeho, co jsem četl tento týden, bylo, že někde za nějakou společnost někdo zmiňoval, že bychom měli dělat v republice tohle nebo tohle. A ten příspěvek, který k tomu byl napsán, byl strašně triviální a hovoří o vlastně tom znevážení celého toho systému, který tady máme. A ten příspěvek byl jasný. Našel jsem si o té společnosti. Mají tam ředitele, finančního ředitele, marketingového ředitele, pak další zaměstnance. Celkem je to firmička o 10 lidech. A tato firma dostala na dotaci 10 milionů. A ten dovětek, ten byl na tom nejzoufalejší. Ten dovětek byl ironický a bylo napsáno, no, snad jim to aspoň na jejich platy stačí. A to je to, co my nechceme. Vyhazovat peníze na takovéto věci. Takže žádné experimenty v daňové oblasti, žádné nesmyslné zvyšování daní. Co potřebuje podnikatelský sektor? Ať se všichni ti, kteří o tom mluví, a jedno z které politické strany, jedou podívat na sněm svazu průmyslu a dopravy. Já jsem tam jezdil každým rokem a vždy tam bylo několik zásadních věcí. Pominu školství, digitalizace a spoustu těchto věcí, ale to nejzákladnější bylo. Hlavně, když ten stát nám nepomůže, tak ať nám to aspoň neničí, ať nám nevymýšlí zbytečné regulace, ať nám nevymýšlí každým rokem úplně jiné daně, protože my bychom se rádi věnovali více tomu biznisu. A to je to, co my prosadit chceme. Takže přísaha nabízí program pro lidi. Přísaha nabízí program pro podnikatele. A to jsou dva subjekty, které nám tvoří ekonomický cyklus. Žádný stát vám nic nevytvoří. Stát vám maximálně sebere. A to my nechceme. Takže jestliže chceme, aby ti, kteří tvoří, my tomu říkáme v ekonomice učeně, ten ekonomický cyklus, což jsou podnikatelé a fyzické osoby, tak jestliže chceme, aby oni mohli fungovat, pak jim nesmíme překážet
a musíme jim spíš pomoci a ne jim peníze odebírat, ale spíš jim nechat. Protože, jak já říkám, stát není bohatý tím, kolik vybere, nebo kolik utratí, nebo kolik přerozděluje, nebo jakou moc si uzurpuje úředník. Ale stát je vždy bohatý jenom tím, jak bohaté má své lidi a podnikatelské subjekty a jak je to celé ekonomicky silné a stabilní. Takže my chceme stabilitu, předvídatelnost, férové prostředí. Proto my říkáme, že jsou skupiny, kterým je třeba i pomoci dobit v daních. Jedna jsou nejmladší, to znamená ten, kdo skončí na škole, pro ně je obrovský přechod do nějakého zaměstnání. Takže my říkáme, že by bylo dobré se věnovat této skupině a poté, když skončí tu svoji základní, střední nebo vysokou školu, tak aby měl určité období půl roku, ideálně možná rok, na to, aby se mohl dobře lépe zpamatovat, takže po tu dobu by nemusel platit daně, protože pro stát to velká částka až tak není, ale pro ty jednotlivce v tu chvilku je to něco obrovského, zejména po té škole. Navíc tím bychom je dobře motivovali, aby šli do toho pracovního procesu a ne, že pak budou cestovat po světě. To, co totiž potřebujeme v České republice, to, co je zásadní bariérou růstu, je nedostatek pracovníků a nedostatečná nabídka surovin. My víme, že ta ekonomika by mohla růst výrazně rychleji, kdyby tyto bariéry nebyly. A na to, aby nebyly, tak je třeba tomu pomoci. Ne vymýšlet další složitosti, jestliže budeme stanovat limity podobně, tak pak si moc nepomůžeme. Tady jasně padlo, že první, kdo tomu dává to negativum, tak je stát, protože stát vydá nařízení a sám jako první místo, aby pomáhal, tak sám nepomáhá. Ale ten stát není stát, to jsme my. To jsou naše daně. To nejsou daně někoho cizího. Nikdo nehospodaří s něčema penězma, které si jenom namaluje. To jsou peníze, které byly vybrány od těch aktivních, kteří byli potrestáni za aktivitu a kterým je ještě slibováno, no, my jsme to dovedli do nějakého složitějšího teď takového období, tak my asi ty daně budeme zvyšovat. To je to, co my nechceme. My nechceme zvyšovat daně, protože těch daní se vybere dost, pouze se neúčelně s nima hospodaří. Výdaje státu soustředit pro ty potřebné. Výdaje státu nedělat v těch oblastech, kde nepotřebujeme. Já nepotřebuji, aby mi někdo říkal, promiňte Nikol, že vás teď použiju, že Nikol jako má zdravotní problém. Já budu radši, když bude někdo, kdo jí tady jako kolega podá tu ruku a na ten stupínek, anebo ze stupínku jí pomůže. To jsou ti důležití jedinci. Ne ti, kteří do statistiky zahrnou, udělají statistiku a budou o tom složitě psát a meditovat někde na nějakých sítích nebo s tou psát různé studie. To jsou peníze, které prostě vydávat se nesmí. Co se týče důchodců, spousta z nich by ráda pracovala, ale ten příjem, když člověk si zkrátce úvazek, je nižší. Tak my říkáme, proč ten důchodce, který již dávno zaplatil ty své odvody, tak proč ještě pořád by měl platit zdravotní a sociální jako důchodce? Proč mu navíc stanovujeme další bariéry? Jestliže nemáme pracovníky, no tak pak ty bariéry snižujme a dejme tomu šanci, aby se znovu nadechl. Takže my nevíme, jak ta ekonomika bude vypadat po covidu, přesto už nyní můžete slyšet všude, jaké daně se budou muset zvýšit, že ty důchody se nemusí zvyšovat, že ty důchody se budou muset redukovat. Ano. To jsou hrozby, jestliže bude dále se vládnout tím hedonistickým způsobem, což je ten rozmařilý, utrácivý způsob ve srovnání s tím, co nabízí přísaha. Ano, každá koruna daňového poplatníka musí být veřejně kontrolovatelná, protože jedně tehdy se dovíme, jestli se s tím dělá účelně. Zejména co se týče dotací. A ti, kteří ty dotace dostávají, tak by měli zároveň dát o sobě veškeré informace, aby se vědělo, na co se to použije. Místo toho, aby když se podíváte momentálně na neziskové organizace, tak tam o tom, na co použili ty peníze, se nedovíte nic. A kdyby si za to lítali nakupovat do Marseille, anebo do Říma, nebo do Paříže, tak vy se to z těch jejich podkladů nedovíte. Vrchol všeho je, když NKÚ už prakticky v každé své zprávě konstatuje, že efektivita není zvažována při udělování dotací. A nejenom to, že není zvažována při udělení dotaci, ale pak žádnou efektivitu nikdo nesleduje. To je prostě to, co my nechceme. A proto já držím palce Robertovi, Tomášovi a vám všem, kteří do těch voleb jdete, aby se vám podařilo to plýtvání, vyhazování zbytečných peněz zastavit a aby bylo na to, co my v té republice potřebujeme a abychom se měli stejně dobře, jako se mají Němci. Podívejte se na Německo.
Wolfgang Schäuble, shodou okolností, on je také tělesně postižen, ale on jako ministr financí dokázal během několika málo let se dostat k vyrovnanému rozpočtu a nikoho to v Německu nemrzelo. V té době já jsem jezdil přes Německo do Frankfurtu, do Lucemburku, do Bazílie a podobně. A co jsem viděl? Stavěly se mosty, stavěly se dálnice. Tam žádné omezování investic nebylo. Přesto se dostali k vyrovnanému rozpočtu, protože on se těmi výdaji zabýval. A to je směr, který Robert chce, a proto držme mu palce a tleskejme mu.